Takže už to je přesně týden, co jsou ve svém novém pokoju. A samozřejmě za tu dobu tedy proběhly nějaké změny, co se týče nábytku a různých věcí prostě. A v tomto videu vám prostě to takový krátký video jenom a ukážu vám, co se vlastně stalo, jaké jsou změny a tak. Takže jdeme na to. První věc, taková nejvíc základní, je, mám tady svou starou skříň s IKEA nějakou, nevím, div se nerozpadne, taková divná. Budu to mít asi teda na měsíc, max 2, potom budu mít tu vestavěnou na míru do zdi, takže to pak ještě bude nějaký video taky z toho. Další věc, tady mám klavír, nebo piano, nebo klávesy, nevím co to je. Jelikož stojan je rozbitej, tak tady budu mít poličku, a tady budu mít poličku, na které bude ten klavír, takže nevím, jak to nějak bude, no, nevím, pak ještě uvidím. Další věc, teda nejhorší, aktovka do školy, Gerc, a tady mám šuplíky na učebnice, hrůza. Tady mám nějakou knížku s nějakýma barvama, nevím. Tady mám oblečení, co nosím, poskladaný, ty mám jenom kalhoty, ale tady mívám, protože se mi to nechce vytahovat z toho, tak tady prostě mívám kalhoty. Postel se vůbec nezměnila, ta je furt stejná, takže tady není co vysvětlovat. Tady mám ovladače od světel, tady těhle světel krásných. Další co, tak tady na parapetu budoucím mám nějaké prostě voňavky, deodoranty, šampony, nevím, prostě abych nesmrděl a tak. Stůl je teda furt stejný, počítač, monitor, klávesnice a myš. Tady akorát bratr mi dal jeho židlu, protože má novou a nechci mít v pokoju, takže mám u sebe. Kupoval jsem si za 300 tady tuto podložku, tady máte prostřih, jak jsem to rozbaloval. Takže tady můžete vidět takový nádherný balení. Že podložku mám rozbalenou a myslím si, že jako za 300 je úplně v pohodě. Takže takhle teda vypadá podložka v akci a myslím si, že jako prozatím úplně super. No a jelikož se mně vůbec nelíbí, prostě ten setup chci mít takový černobílej, že mi to vůbec k tomu nesedí, takže ho půjdu vrátit a mám objednanou už novou. Takže dneska si půjdu zpátky pro peňážky. Tak potom ty věci, co jsem měl takhle rozházený, mám v této krabici, plus mám nějaké popfigurky, nevím, tady od iPhoneu krabička, lampa, tady mám nějaké medaile, před blbosti tady mám. Takže jako další dostal jsem předevčírem vansky k New Schooly, ale jsou v tom úplně posranej chodit, takže jsem byl v tom jenom jednou a mám to zatím doma. Protože za 3 dny jedu do Londýna se školou a původně jsem to měl dostat do Londýna, protože moje boty jsou takový rozpadlý. Takže to ještě bude nějaký video z toho Londýna. Takže to tady z těch blbostí všechno. Stůl jste viděli, tamto jste viděli, postel, toto. Jo pozor, zapomněl jsem ještě zmínit. Mám tady nabíječku. Takže jsem řekl komplet celý pokoj. Takže tady mám ty blbosti, tady mám stůl, tady mám nabíječku, tam mám ovladače od tohodle a tam tohodle světla. Tady mám postel, furt stejnou. Tam mám nějaký deodoranty, voňavky, blablabla, to nevím. Tady mám oblečení, hrůza, špína, klavír a skříň. Ještě vám to hodím na 0,5, takže toto je můj pokoj po týdnu užívání. Takže ještě teda zopakuju. Cca za měsíc až 2 budu mít vestavěnou skříň až do stropu na míru, takže tady tato půjde doufám někam do šrotu, takže asi tak. Tady bude taky vestavěná taková skřínka, polička, taky až do stropu a to budu mít tam různý prostě šuplíky, tam budu mít různý prostě poličky na výstavku a tak, takže to budou tyto 2 věci teda na míru. A potom třetí věc bude parapet, ne parapet, tak se to jmenuje. Nevím, jak se to jmenuje, to je jedno. Prostě takhle to budu mít taky až třeba za ty 2 měsíce, společně s tím, protože to je všechno na míru. Takže zatím tady budu mít takový díry jak bezďák. Takže krásný. Takže toto bude všechno z mýho pokoju po týdnu. Takže jo a tady potom budu mít ještě televizu, až se našetří nějaký budget. Takže tohle bude ode mě z tohohle videa úplně všechno. Tohle video bude takový kratší z toho důvodu, že vám chci ukázat svůj pokoj po 1 týdnu užívání a zároveň jsem už týden nic nevydal z toho důvodu, že jsem byl nemocinkaný a kuckal jsem. A tento týden by měly vyjít už 3 nebo dokonce 4 videa, takže máte se na co těšit a čahoj.